Je zúžené a postavené nahoru, jo? Postavené nahoru. My jsme teďka jenom jako... My jsme někde tady v tomto místě, tam jak je ten vchod. Jo, ano, tam jak je to. A tady v tomto prvním rožku jsme. Teďka bude nějaký, ještě půjdeme někam jinam. Uvítačku, oni budou bavit se tady o tom, co je tady v tom skle. Candy. Tam sedí. No, že? První lajník, kurva. To bude takzvaná fotka ze zadu, vole. Zavolej na ně. Já tady. A počkej, já potřebuji záda, ale. A teď jenom hlavu. To teda dobré. Na to tmavé.